Tak, dobrý den, zdravím všechny. Já se jmenuji Nika a vítám vás na 5. dnu 3. ročníku feministické konference na přednášce s názvem Socialistky přicházejí s podtitulem Rosa Luxemburg a boj za osvobození. Chtěla bych tady přivítat především našeho hosta, který tady tuhle přednášku povede, pana Jana Majíčka, který je vlastně politickým aktivistou, publicistou, vystudoval filozofii a politologii na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze, je členem organizace Socialistická Solidarita, která vlastně se zasazuje o prosazení socialismu ze spoda. A především je projektovým koordinátorem v pražské kanceláři nadace Rozy Luxemburgové, která je vlastně zároveň tou nadací, díky které může tady ta akce celá probíhat. A zároveň samotná Rosa Luxemburg je tou osobností, které se budeme dneska zejména věnovat, ale ne jedinou. A myslím si, že není třeba, abych nějak více popisovala, čemu se budeme věnovat, protože to už vám sdělí náš dnešní host. A začneme vlastně přednáškou, prezentací, která bude probíhat přibližně 20 minut. A poté můžete určitě klást dotazy a otevřeme diskuzi. Každopádně můžete určitě psát dotazy už v průběhu, jak vás napadnou, a my je později zodpovíme. A předal bych slovo našemu hostovi. Super, děkuji moc, Niko, za představení, děkuji moc organizátorkám, organizátorům za pozvání na tuhle tu skvělou konferenci, kterou mám možnost teď během týdne sledovat. A na úvod musím říct, že vlastně, i když byla konference posunutá o rok kvůli covidu, tak asi není méně vhodná příležitost než dnešek hovořit o boji za osvobození žen, protože nedávno jsme si připomněli 150 let od vzniku Pařížské komuny, události, která je spjata s bojem žen. Konec konců to byly právě ženy, které tu komunu založily a vyvolaly. A už několik roků sledujeme boj a lidí v Polsku za práva za reprodukční práva proti právě k národně konzervativní koalici PiSu a ještě horších menších stran. A konec konců nedávno se Argentinou přelila zelená vlna, která zaznamená velké vítězství v boji za ženská práva. A je to jenom pár let, kdy stejného vítězství dosáhly ženy také v Irsku. Takže to téma ženského osvobození je prostě s náma přítomný a můžeme se jenom jako tázat, proč to trvá tak strašně dlouho a proč už dávno jsme nejsme ve společnosti, která by se chovala rovně. No a ta moje otázka, kterou já tady mám zodpovědět, nebo kterou se mám pokusit načrtnout, zní, a co k té rovnosti mužů a žen říká socialistická tradice. A kdybych to měl shrnout na začátku do nějakých krátkých dvou bodů, tak za prvé je potřeba říct, že autoři z řad socialismu, autoři a autorky z řad socialismu byli jednoznačně zastánkyněma a zastáncema rovnosti. A za druhý, že nastolení téhle rovnosti chápali jako neoddělitelný od procesu, který vede k překonání kapitalismu. Tak když se podíváme na počátek téhle tradice, a já bych vám teď s dovolením nasdílel prezentaci, abych tedy nemluvil jenom takhle na prázdno. Tak na začátku téhleté tradice stojí Friedrich Engels. A úplně poprvé vlastně to téma rodiny, postavení žen se objevuje v jeho průkopnické práci Postavení dělnické třídy v Anglii z roku 1844. A je to Engelsovo rané dílo. Vlastně dneska bychom o tom mluvili jako o terénním výzkumu, kdy se procházel v těch průmyslových oblastech Anglie a procházel jako slamy a továrny a usedlosti kolem a dívá se na to, jak rozvoj moderního průmyslu dopadá na život průmyslové dělnické třídy. A v této práci vlastně zatím identifikuje ten dopad moderního průmyslu jako
jako devastující samozřejmě jako životní podmínky a morálku a tak. Popisuje tam neuvěřitelně bídné postavení těch lidí, kteří žijí v těch, vlastně dneska bychom řekli slamech, prostě bez žádných jako hygieny, nábytku, jo, spíš na nějakých snilých balících slámy a tak dále, a tak dále. Ale z našeho, když se díváme na postavení mužů a žen, tak on tam zatím identifikuje takovou jako prvotní problém a to, že dělník je nejenom jako ekonomicky vykořisťován, ale navíc je často zbaven role živitele, což je protože pro něj jakási jako forma ztráty identity a cituje tam dopis, který napsal právě jeden dělník, když se hovořilo o jako úpadku morálky, tak napsal jeden dělník do takových jako mainstreamových novin a popisuje tam návštěvu u svého přítele, který chudák jako je na tom tak špatně, že nemůže chodit do práce, respektive že žádnou práci nemá a místo něj do práce chodí žena. A on musí sedět doma a starat se o domácnost a zašívat ponožky a je z toho zničený. A ten, tak je, ten dopis je tam tak jako obšírně jako citovaný v velké délce a Engels k tomu právě jako poznamenává, jako podívejte se, jako jak vlastně moderní kapitalismus jako úplně rozvrací jakoukoliv rodinu a i z toho málo, co dřív jako dělníci měli, tak vlastně dělá úplně nic. Jako degraduje je a dělá z nich jako lidi, kteří jsou zbaveni i toho jediného, čeho si mohli vážit, a to je to, že se dovedou postarat o svoji rodinu. Tak to je jako na dnešní poměry trošku jako usměvný a my uvidíme, že se ten Engelsův názor postupně vyvíjí. A v roce 1848, to znamená o 4 roky později, se téma rodiny a postavení mužů a žen objevuje v ikonickém textu, v komunistickém manifestu, který napsal Marx s Engelsem, a ve kterém je slavná pasáž o tom, jak jsou odpůrci komunistů zděšení tím, že komunisté chtějí zespolečenčovat ženy. A v manifestu se píše, jako, cituji, ale vy komunisté chcete zavést společenství žen, křičí na nás sborem celá buržoazie. Měšťák vidí ve své ženě pouhý výrobní nástroj. Slyší, že výrobní nástroje mají být dány do společného užívání a nemůže si ovšem představit nic jiného, než že stejný osud postihne také ženy. Tak oba dva autoři se tomu úplně vysmívají něčemu takovému, protože říkají, jako, že ta moderní rodina je jenom velké pokrytectví a že s rozpadem té tradiční rodiny, která je pevně svázána právě s měšťanskou společností, s tím výlučným postavením muže, tak dojde vlastně k zrušení toho, co oni nazývají oficiální a neoficiální prostituce. Nejen ta oficiální, kde tedy část žen je nucena se prodávat, ale i ta neoficiální, která spočívá v tom, že jsou ženy často uvězněny v tom manželství a musí plnit jako ty přání bez možnosti se emancipovat od manželů, se kterými třeba už nemají vůbec nic společného, jenom jsou na nich závislí ekonomicky. No a ten, řekněme, třetí stádium takového zakládání jako socialistického postoje ke ženské otázce najdeme úplně v poslední, jako zralé práci Bedřicha Engelse, a to je Původ rodiny, soukromého vlastnictví a státu z roku 1884, znamená téměř o 40 let později, která je založena na podrobném komentáři tehdejšího nově vznikajícího oboru, a to byla antropologie. A Engels tady prochází tehdejší významné antropologické práce a všímá si na nich velkou podobnost s materialistickou analýzou, kterou rozvinuli oni s Marxem, a říká, že když se podíváme do historie, tak všude vidíme, že pokrok v oblasti soukromého vlastnictví je spojen s podrobením žen mužů.
Jo, začíná to tím, že přestane existovat matriarchát a v tu chvíli se ženy stávají otrokyněmi. Toto ponižující postavení, říká Engels, je nezastřené zejména u Řeků, doby heroické a později u Římanů. Dokonce Římané, říká Engels, vynalezli i to slovo familia, rodina, kdy domácí otrok byl nazýván famulusem a ta familia et ist patrimonium, neboli dědictví. O co šlo? Šlo o to, že bylo potřeba určit, kdo je tím právoplatným dědicem, a to bylo možné udělat jen tím způsobem, že jste měli zaručeného otce, a protože otec je vždycky nejistý, ale matka vždycky jistá, tak bylo potřeba ženy připoutat k tomu takzvané rodinnému krbu a zajistit nadvládu mužů tak, aby měli přímou kontrolu nad tím, co její žena dělá nebo nedělá. A stejně tak se s postupem času z rodiny výchovy stává víc soukromá, je uzavřená, přestává být společenskou a muž se v ní stává tím jediným vládcem. A dokonce Engels říká, muž je v rodině buržou a žena tu představuje proletáře. A tou hlavní podmínkou, které Engels dochází, nebo tou první podmínkou osvobození žen, tak je, že ženské pohlaví bude znovu zařazeno do veřejné výroby, a to zas vyžaduje, aby monogamní rodina přestala být hospodářskou jednotkou. Co to znamená? To znamená, že z ekonomického hospodářského postavení podřízení žen mužům, to znamená v době, kdy ženy nemohly pracovat nebo velmi omezeně mohly pracovat, se musí stát rovnoprávnými zaměstnanci, musí mít stejná práva, jako mají muži. A to je první podmínkou pro to, aby se z rodiny nestala jenom hospodářská jednotka, to znamená jednotka, která má dodávat pracovní sílu, ale aby začala být něčím kvalitativně novým, něčím kvalitativně jiným. Postavení mužů se tedy rozhodně velmi změní, říká Engels, když se zamýšlí nad tím, jak se promění ty vztahy mezi muži a ženami. Změní se však významně i postavení žen, a to všech žen. Přechodem do výroby a výrobní prostředku do společenského vlastnictví přestane být monogamie hospodářskou jednotkou společnosti. Soukromé vedení domácnosti se stane společenskou záležitostí, péče o děti a jejich výchova se stane veřejnou záležitostí. Společnost se bude starat o všechny lidi stejně, o manželské i nemanželské. Musíme si uvědomit, že samozřejmě žijeme ještě na konci 19. století, kdy jsou nemanželské děti jako považovány za něco jako velmi pochybného. To znamená, že Engels tady zároveň útočí na tu pokritickou morálku tehdejší doby. Ještě si musíme uvědomit, že jsme v Anglii, to znamená na takovou krásnou jako viktoriánskou, puritánskou morálku. A to on považuje všechno za prostě staré hrampádí, který ten vývoj k té společenské kontrole nad výrobními prostředkama a odstraní. Jo? Tak, když se baví o nějakých bezprostředních krocích, tak jedním ze zajímavých požadavků, které u toho Engelse najdeme, je i požadavek na snadné rozvody. Něco, co bylo samozřejmě pro ženy 19. století velmi problematické, a konec konců i na začátku 20. století to ještě nebyla žádná hitparáda. Engels říká, doba, po kterou trvá individuální pohlavní láska, bývá však u každého jednotlivce velmi rozdílná. A pominula-li ta náklonnost, tak vlastně není v tom vztahu jako o co stát, a je jenom utrpením každého jednotlivce v tom vztahu i případně dětí a v tom vztahu zůstávat. Proto je pro ty jednotlivce i pro celou společnost každý rozvod dobrodiním. Jen tak budou lidé ušetřeni toho, aby se zbytečně prodili bahnem rozvodového procesu. Snadné, takže jako v textu z roku 1884 najdeme volání po jednoduchém civilním a přístupném
rozvodu. A když končí Engel svoji esej, tak na konci říká, co můžeme říct o těch budoucích vztazích. A říká, no pro nás tady a teď asi není na místě rýsovat někomu jeho budoucí morálku. Jo. Co vznikne nového? Říká Engels, to se rozhodne, až vyroste nové pokolení. Pokolení mužů, kterým se nikdy v životě nestalo, že by si za peníze nebo jinými prostředky sociální moci kupovali přízeň ženy, a pokolení žen, kterým se nikdy nestalo, že by se oddali muži z nějaké jiné pohnutky než ze skutečné lásky. Až tu budou takoví lidé, čerta se budou starat o to, co by měli podle dnešních názorů dělat. Vytvoří si svoji vlastní praxi, její odpovídající veřejné mínění a o praxi každého jednotlivce. A tečka. Takže tohle jsou nějaké základní teoretické předpoklady, které zakládá Friedrich Engels a které se potom táhnou celou tou socialistickou tradicí dál až vlastně do dneška. A pokud tady Engelsovy práce byly ty zakládající, tak na ně bezprostředně navážou a ještě jeho současnice a tu nejvýznamnější současnicí samozřejmě nebyl nikdo jiný než Klára Zetkin, a která působila v Německu, v německém dělnickém hnutí, a vlastně bez ní si to socialistické německé dělnické hnutí neumíme vůbec představit. Byla to odborová organizátorka, šéfredaktorka časopisu Gleichheit, neboli Rovnost, zakladatelka 8. března jakožto mezinárodního dne žen, byla významnou teoretičkou toho socialistického feminismu a zároveň byla i teoretičkou odporu proti fašismu, a ve svém politickém životě nebo na konci svého politického života se střetla taky se stalinismem. Tak jenom na začátek krátké životopisné údaje. Klára Zetkin se narodila v červenci 1857 a v Sasku, potom studovala a měla se stát učitelkou. Během toho svého studia se dostala do kontaktu se socialistickým hnutím, jenže bismarckovské Německo tedy přijalo na zákony proti socialistům, tak musela uprchnout do zahraničí, a stejně jako mnozí, tak se v Curychu setkala s Plechanovem, což byl ruský marxista, takový zakladatel ruského marxismu, a kde dostala tedy první lekci z marxistické teorie a později odcestovala také do Paříže, kde se seznámila se svým prvním životním partnerem, ruským židovským migrantem Osipem Zetkinem. A za něj se provdala a měli spolu dvě děti, Maxima a Kostiu, a o Kostiovi se ještě zmíníme v souvislosti s Rozou Luxemburkovou. Tak ten pobyt v Paříži byl pro Kláru Zetkin formující, protože nejenže se tam prohloubil její znalost marxismu, ale setkala se tam taky s významnými postavami tehdejšího socialistického hnutí. V jejich bytě se konaly schůze nejrůznějších socialistických organizací, odborů. Potkala se tam s Eugenem Potierem, což byl autor Internacionály, Luisou Michelovou, bojovnicí z barikád pařížské komuny, s dcerami Karla Marxe, s Luisou a Laurou a z řadou dalších lidí. Stala se korespondentkou Mezinárodního socialistického hnutí o událostech v Paříži. Ale ten její pobyt pařížský vlastně nekončí úplně šťastně, protože ten její manžel tragicky umírá po několika letech a ona je nucena se přestěhovat zpátky do Německa bez prostředků a s dvěma dětmi. Takže takový těžký osud matky samoživitelky. Nicméně ještě i v téhle době zakládá časopis Gleichheit, Rovnost, jejímž cílem má být teda
Jež cílem má být tedy teoretické vzdělávání. Ten časopis Gleichheit se snaží teoreticky vzdělávat, umožnit ženám pochopení historického vývoje a schopnost nejen vědomě pracovat v boji za osvobození dělnické třídy, ale také účinně osvědčovat a učit své třídní soudruby a vychovávat bojovníky s jasným cílem. Gleichheit je takový teoretičtější časopis zaměřený na řekněme pokrokovější nebo už jako nějak vzdělané členy socialistického hnutí a získá si postupně jako velkou čtenářskou obec. Cetkin dále působí v různých odborových organizacích. Je to odborová organizátorka svazu knihařů, Švadlen, dokonce je zvolena tajemnicí toho německého svazu krejčích a švadlen na mezinárodním kongresu v Londýně v roce 1896, a to i přesto, že to je ilegální podle německých zákonů, protože ženy se nemohly takto angažovat, ale přesto jim i takhle na tajněčku zůstane. Samozřejmě Clara Zetkin není jediná významná německá organizátorka, socialistka. A mezi takové její souputnice, které je potřeba zmínit, jako patří Luisa Zeitz a nebo Otilie Baderová, obě dvě opět významné odborářky, političky SPD, členky různých socialistických ženských organizací, zejména působící v Norimberku, Hamburku, v průmyslových centrech, organizátorky různých stávkových fondů, což byly klíčové nástroje pro to, aby se stávky mohly konat, protože veškerá odborová činnost nebo stávková činnost samozřejmě byla založena na tom, že existovaly fondy, které hradily dělníkům šlou mzdu, aby nepomřeli hlady, když stávkují. A co bylo hlavním posláním a politickým takovým motem Kláry Zetkin v rámci odborového hnutí bylo budování jednoty. Ona se zásadně stavěla proti tomu, aby vznikaly odborové svazy, které by byly oddělené, aby vznikaly tedy mužské a ženské odborové svazy, a říkala, že je důležité bojovat za jednotu pracující třídy a za to, aby té politické organizace odbory byly otevřeny ženám a aby k tomu udělali ty proaktivní kroky. A v ruském hnutí té doby byly odbory pro ženy i pro muže stejné. V Německu to trvalo zhruba jednu generaci, než se podařilo prolomit některé právní a i stereotypní bariéry. No a v Británii to trvalo třeba v některých případech i 90 let, takže to bylo opravdu různé. Součástí práce Kláry Zetkin a jejich ostatních kolegyň bylo samozřejmě nejenom organizovat dělnice v odborech, ale získávat je i pro SPD. SPD byla sociálně demokratická strana Německa, na dnešní poměry masová organizace, která združovala ve svém vrcholu miliony německých dělníků a dělnic. Ale zde narážili Zetkin a spol. Na problémy právního charakteru, protože až do roku 1908 zákony většinově v Německu zakazovaly, že nám vstup do jakékoliv politické strany, takže SPD přijala taková zvláštní opatření, jak tohle obejít. V roce 1889 byla zřízena v Berlíně agitační komise, která byla složena z jednotlivců, z takových pověřenky nebo mluvčích, které mohly se politice věnovat, ale nebyly členkami strany oficiálně, to znamená, mohly klidně veřejně vystupovat nebo agitovat, nebo byly zakládány různé čtenářské kroužky, to znamená, ve kterých se diskutovali různé věci, a ačkoliv to samozřejmě bylo obcházení zákona, tak to byla učená metoda, jak vtáhnout ženy do politického života. No,
jako německé císařství samozřejmě si to nenechal líbit a postupně všechny ty spolky zakazovalo, její organizátory a zejména organizátorky šikanovalo, zatýkalo a v roce 1895 byly všechny tyhle spolky zakázány. Tak dalším takovým šikanózním nástrojem bylo, že ženy nesměly být řečnicemi na politických mítincích. A Luisa Zeitz, o které už jsem mluvil, tak si vzpomíná na jednu z metod, kterou se tohle obcházelo a říká, bylo mi znemožněno mluvit. Mužský soudruh dostal 10 minut, jakožto řečník na pódium, a já jsem si pak vzala slovo z publika a mluvila jsem hodinu a půl. Takže i tímhle způsobem se obcházely ty formální zákony a nařízení. Takže po mnoho let tedy socialisti hrajou klíčovou roli pro získávání členek do odborů a nárůst počtu žen v odborech dal samozřejmě impuls k nárůstu člen i ve samotné straně. V roce 1906 byl počet žen v SPD pouze 6460, což v těch odborech bylo asi 118 tisíc, takže ten poměr byl jako obrovský. A v roce 1907 se ale tenhle podíl jako zvýšil už na 8% a v roce 1908 na 21%, v roce 1909 na 46%, 1910 na 51%, 1911 56% a tak dále a tak dále, až dosáhl toho, že v roce 1914 bylo již 83% všech odborově organizovaných žen členkama SPD. To znamená obrovská politizace, obrovské politické úsilí, které bylo vynaloženo právě Klárou Cetkinovou a ostatními k tomu ženy politicky zapojit, vzdělat a angažovat je pro socialistické hnutí. Tak, vraťme se ale k tomu časopisu Gleichheit, který je pro nás hodně důležitý. Jak už jsem říkal, tak ten byl od počátku koncipován jako časopis pro pracující ženy a pracující ženy, které už mají nějaké politické vzdělání, aspoň základní, a měl prohlubovat teda to jejich vzdělání a rozšiřovat ho. A časopis začal jako velmi skromně právě krátce po té, co se Cetkin vrátila z Paříže v roce 1891, měl náklad asi 2000 kusů a pomalu rostl během pár let asi na 11 tisíc výtisků. A v té době taky Cetkina spolu udělali takový jako chytrý krok a začali ho distribuovat zdarma členkám SPD a manželkám členů SPD. To znamená, že jeho náklad začal prudce stoupat a v roce 1914 vystoupil až na 125 tisíc kusů. A v té době taky vedení sociální demokracie zadával Cetkinové, aby připravovala to vydání s obsahem, který by byl určen trochu širšímu publiku. A tak dostává časopis dvě přílohy a to je příloha Našim matkám a hospodyním a Našim dětem. Časopis se také stal skutečně skvělou četbou na svoje úrovni, na svou dobu mělo jako strašně vysokou úroveň, přispívali do něj autoři a autorky, jak tedy socialistické teorie, tak i socialistické fikce různých společenských socialistických románů. To znamená, že to byla opravdu jako všeobecně rozvojová četba, která lidi nejenom vzdělávala, ale také bavila. Tak jedním z teoretických bojů, který Klára Cetkin vedla, byl boj proti takzvanému měšťáckému radikálnímu feminismu. To se dneska zdá trošku jako takový vzdálený boj, ale my ty ozvuky vlastně programu takového hnutí máme i dneska. A tenhle měšťácký feminismus v podstatě se skládal ze dvou takových složek. Tím prvním bylo samozřejmě jako volná kariéra pro ženy. Tam se samozřejmě s tím socialistickým feminismem potkával, ale neodstraňoval ty sociální privilegia,
neodstraňoval sociální vyloučení tehdejších jako dělnic a samozřejmě vůbec se nezajímal o ekonomické vykořisťování. A o co ví, a ještě taková specifická problematika toho feminismu, o kterém se bavíme tady, je, že její představitelky prosazovali vlastně oddělené odborové svazy, to znamená oddělovali ženy od mužů i v těch profesních věcech, což bylo něco, co považovala Cetkinová za úplně reakční krok, protože ten boj se totiž podle socialistického feminismu nevede mezi muži a ženami, ale mezi kapitalisty a proletáři, když to řekneme tím klasickým jazykem. A když se podíváme na další oblast té práce Kláry Cetkin, tak podtrhává tady ten socialistický feminismus a říká, že žena může pro svou emancipaci očekávat rozšíření této emancipace tedy toliko v socialistické straně a může tam hledat určité porozumění a zastání. Ale to nestačí. A spolky pro emancipaci žen můžou v některých věcech dosít si výhod nepatrných, otázkou ženskou však rozřešit nemohou. Naopak úlohou socialistické strany je rozřešení otázky jak ženské, to znamená připravovat ženy a organizovat je politicky, vzdělávat, ekonomicky jim umožňovat, aby fungovaly, tak otázku sociální, která konečně je osvobodí společně s jejich soudruhy dělníky. Proletářská žena, stejně jako proletářský muž, mají nakonec ten jeden zájem, protože jsou to oba proletářští dělníci, průmysloví dělníci. Dneska bychom řekli námezdně pracující v současným jazykem, to znamená pracují za mzdu, jsou někde zaměstnání, nežijí z toho, že něco vlastní. Tak. Klára Cetkinová samozřejmě je známa a jako vrcholně známa díky tomu, že se zasadila o vznik Mezinárodního dne žen. V roce 1907 se ujala iniciativy při svolání té první mezinárodní konference socialistických žen ve Stuttgartu, kde se zúčastnilo 59 žen z cca 15 zemí. Tato konference nakonec rozhodla o vytvoření mezinárodní organizace všech socialistických ženských organizací. A na té konferenci se samozřejmě odehrál velký spor, politický boj o to, jakým směrem se mají ženské socialistické organizace vydat. Velký spor právě o vztah k tomu měšťanskému, bychom řekli dneska asi mainstreamovému feminismu, a kdy část těch delegátek právě říkala, že bychom s nimi měli spolupracovat a měli bychom s nimi bavit. A proti tomu právě Cetkin a Alexandra Kolontajová, které také ještě uslyšíme, tak říkali, že to ne, že to je jenom jako mate dělnice a socialistky a že konec konců stejně od těch bohatých fifle nemůžeme čekat nic jiného, než díku dozad. Nakonec tedy vyhrála tato radikálnější linie a Klára Cetkin byla zvolena tajemnicí Mezinárodní socialistické organizace žen. Časopis Gleichheit se stal středním orgánem tohle hnutí a v sekretariátu internacionály zasedla i Alexandra Kolontajová. Tak ta druhá mezinárodní konference v roce 1910 v Kodani pak potvrdila to, že se má usilovat o všeobecné volební právo pro ženy a samozřejmě vyhlásila už nám známý 8. březen jako Mezinárodní den žen. A tato myšlenka se velmi rychle ujala až do začátku první světové války. V podstatě každý rok probíhaly demonstrace ve hlavních městech Evropy a konec konců i potom na konci první světové války byl 8. březen jedním ze spouštěčů první ruské revoluce. No a třetí zásadní oblastí, ve které se Klára Cetkin a její kolegyně angažovaly, bylo politické vzdělávání, a to zejména v různých kroužcích a čtenářských klubech, kterých bylo v té době v první desetiletí 20. století po Německu až 150 v různých lokalitách.
a desítky a desítky žen se organizovaly jako na těchto těch setkáních, četli, diskutovali, vzdělávali se a jedna z jejich organizátorek říká, nebo popisuje, že počet zapojených žen byl obrovský. V Berlíně v roce 1910 to bylo asi 4000 žen, to znamená třetina členek strany. Odhaduje se, že tyto schůzky probíhaly v dalších 150 lokalitách. Co bylo předmětem, takové, když bychom si řekli, takové kurikulum, takový program, čtenářský program tohoto, těchto kroužků. Tak, na programu bylo vědecké základy moderního dělnického hnutí. Účastníci se seznámí s tématy, jako je vztah mezi sociální reformou, demokracií a socialismem, idealismus a materialismus, utopický a vědecký socialismus. Na tyto materiály navazovaly analýzy předkapitalistického ekonomického vývoje, vzniku kapitalistického způsobu výroby, formování dělnické třídy a povahy kapitalistického vykořisťování. Po 11 týdnech byla výuka zakončena diskuzí o metodě a cílech třídního boje. Tak, to bylo takové běžné vzdělávání pro tisíce a tisíce a tisíce žen. To znamená, tady na to vidíme, když se často mluví o německém dělnickém hnutí, jakou hloubku, jakou vážnost, v tom myslím, že to lidé brali vážně, že se opravdu vzdělávali, to německé hnutí mělo a proto také německé dělnické hnutí bylo hlavní nadějí v tom, že se nějaká socialistická společnost někdy vybuduje. A zajímavou poznámku najdeme u Cetkinové v jednom z jejich projevu na stranickém sjezdu, který se zabývá výchovou dětí a který by mohl sloužit dneska jako dobrý argument pro adopci dětí stejnopohlavními páry. Cetkinová říká, hlavní věcí při výchově je ne mateřské, ale rozumné a laskavé odchování, které se může opírat i o zkušenosti a pozorování vývoje dětí vůbec. To znamená, neexistuje tady nějaká mateřskost, která je nezbytně nutná. Ona tam v tom projevu samozřejmě v té době neznali ještě umělou výživu, takže říká, že ano, je tam nějaká doba, kdy dítě potřebuje kojit, ale poté už vlastně potřebuje hlavně láskyplné a rozumné vychovávání. Jo, a to všechno ostatní už je věcí společenské dohody. A jako opravdu nečekaný argument z počátku 20. století. No, vypuknutí první světové války byl samozřejmě velký zlom pro celé socialistické hnutí na světě. Několik dní právě po tom, co válka vypukla, tak Klára Cetkin vydává v časopisu Gleichheit článek s názvem Dělnické ženy, buďte připraveny, a ve kterém jednak odsuzuje válku a jednak se to nedá asi číst jinak, než jako výzva k revoluci, protože v tom textu říká, pro dělnickou třídu není bratrství mezi lidmi prázdným snem. Světový mír není jen hezkým slovem. Co je třeba udělat? V životě lidu je jen jediný okamžik, kdy může zvítězit a vyhrát vše. Jen když se všichni odhodlají, takový okamžik je tady. Dělnické ženy, buďte připraveny. A v tom a v mnoha dalších článcích se samozřejmě Gleichheit setká s vojenskou cenzurou, to znamená, že čísla vycházejí s těmi prázdnými sloupci a vybělenými místy v článcích, které nesměly kvůli cenzuře vyjít, ale Cetkin se samozřejmě dostává do střetu i s mainstreamem uvnitř sociální demokracie, který, jak víme, podporoval válku. A takže nedlouho na to je Cetkin zbavená šéfredaktorství časopisu a společně s Rozou Ksemburkovou začne organizovat mezinárodní protiválečnou akci a v roce 1915 v Bernu se schází mezinárodní konference žen proti válce. A to je taky jeden z mnoha případů, kdy je Klára Cetkin potom zatčená. A bohužel, i když za odporem proti válce stojí na jedné straně
zakladatelka švédského socialistického hnutí a na druhé straně jedna z nejlepších a nejznámějších marxistek, to znamená Klára Cetkinová a Rosa Luxemburg, tak se jim nedaří získávat většinu. Ale ta situace je tak těžká, že když se snaží organizovat nějaký odpor uvnitř strany, tak Rosa Luxemburg rozešla asi 300 telegramů místním funkcionářům, aby se vyjádřili k tomu, jak se staví k válce, jestli vidí nějakou šanci vystoupit proti ní. A výsledky jsou úplně žalostné. Luxemburg k tomu poznamenává. Klára Cetkin byla jediná, která okamžitě a bezvýhradně telegramem vyjádřila svou podporu. Ostatní, ti se vůbec neobtěžovali poslat odpověď. A ti, co tak učinili, tak jenom s hloupými nebo jinými výmluvami. A samozřejmě podpora války, dobyvačné války, je něco, co překvapí a prostě totálně šokuje všechny a stoupence socialismu, kteří věřili v to, že ten odpor proti válce, který byl manifestován před první světovou válkou na několika mezinárodních kongresech, je něco, z čeho se prostě neustupuje. A ta situace je tak zoufalá, že Cetkin a Luxemburg dokonce uvažují několikrát o sebevraždě, o tom, že to prostě zabalí. A naštěstí se tak nestane a obě dvě stojí u zrodu levé opozice a Klára Cetkin v USPD, v nezávislé sociální demokracii a Rosa Luxemburg v její ještě radikálnější frakci ve Spartakově svazu. Tak, já koukám, že nám utíká hrozně rychle čas, tak já ještě zkusím rychle skočit kousek dopředu. Klára Cetkin nakonec přežije německou revoluci na rozdíl od Rosy Luxemburgové, která je zavražděna, a stane se členkou komunistické strany Německa. A v ní vystupuje zejména za vměšování se toho nastupujícího stalinismu do německých záležitostí a do snah Stalina ovládnout kominternu a skrze to taky její členské sekce. A její poslední vystoupení je vlastně v roce 1932, kdy je jako nejstarší zvolená do Reichstagu, kde také vystoupí, promluví, napadne nacisty a krajní pravici, je z toho obrovský skandál, ale protože má podlomené zdraví, tak odjíždí zpátky do Moskvy, a protože v roce 1933 je komunistická strana zakázána a bohužel Cetkin se nikdy nedožije konce té nacistické hrůzovlády, protože v roce 1933 umírá. Tak. A tohle je asi největší postava německého socialismu, kterou můžete vidět. Je to Rosa Luxemburgová. Rosa Luxemburgová byla polsko-židovsko-německá revolucionářka a byla aktivistkou. V 16 letech se stala organizovaná v polské ilegální straně, která se nazývala Proletariát, carské úřady. Polsko tenkrát neexistovalo, bylo rozdělené mezi Prusko a Rusko, a to znamená, Rosa Luxemburgová žila na území, které okupovalo carské Rusko. Tak carské úřady brzy proletariát vypátrali, tedy tu stranu proletariát vypátrali, několik vůdců popravili, desítky z nich zatkli, a aby Rosa Luxemburgová vnikla dalšímu stíhání, tak odjela studovat do zahraničí, protože tam byla určitě platnější než v carském vězení. Jako jedna z mála získává doktorát, stěhuje se do Německa, vstupuje do SPD a tady začíná její obrovská kariéra jakožto teoretičky, aktivistky, spoluzakládá s Leo Jogichem svým prvním významným životním partnerem sociálně demokratickou stranu Království Polska a Litvy. Stává se jí teoretickou vůdkyní, vydává časopis Zpráva robotniča, to znamená dělnická věc. A v srpnu 1896 má první takové mezinárodní vystoupení na kongresu socialistické internacionály a už tam se ukáže, že z téhle ženské něco bude, protože
25letá žena, a která je emigrantka, která zastupuje polskou sekci, kulhá. Tak 25letá mladice si stoupne na tribunu plného sálu, a kde zasedají jako zástupci celého světového socialismu, včetně představitelů SPD, kteří se těší vlastně nekritizovatelné autoritě, a řekne jim, to, co všechno tady říkáte, jsou nesmysly, teda v diskuzi o právu Polska na sebeurčení. To, co všechno říkáte, jsou nesmysly. Dovedete si to představit jako takový skandál, co tam předvedl. A nejenom, že nesmysly říkáte vy, pánové Kautsky, Babel a ostatní, ale mýlí se i Marx s Engelsem. No, Marx s Engelsem se mýlí. Jo? Naprostý šok, jako takový skandál, který si nikdo nedovolil představit, tak předvádí Rosa Luxemburgová na svém prvním mezinárodním vystoupení, ale nedělá to proto, že by to byla nějaká jako pozérka a chtěla na sebe stejnou pozornost, ale dělá to z pevného přesvědčení, že je věrná materialistické metodě Marxa a Engelse a že tudíž její argumenty proti samostatnosti Polska jsou opřené o tu analýzu. Říká, co je Polsko? Jeho západní část je integrovaná s pruským průmyslem, jeho východní s carským. Taková nezávislost, kdyby vznikla, tak nahraje jenom té polské buržázi, která stejně nebude mít nic jiného, než na práci, než potírat polské dělnické hnutí. Na jedné straně by se polské hnutí zbavilo spojení s tím německým a na druhé s tím ruským. Její významná kritika samozřejmě směřuje i k politice uvnitř sociální demokracie, boj proti sociální reformě nebo sociální revoluci, ale to si necháme třeba do debaty. A co se týče samotného boje za práva žen, tak Rosa Luxemburgová je jednou z nejvěrnějších přítelkyň Kláry Cetkin a sama Luxemburgová v slavném článku Třídní boj a ženské volební právo říká, cílem je tu volební právo, je to volební právo žen, ale masové hnutí za toto právo není jen věcí žen, nýbrž společnou třídní záležitostí proletářů a proletářek. Neboť bezprávnost žen je dnes v Německu jen článkem v řetězu reakce, spoutávající život lidu a co nejúže souvisí s jeho hlavním sloupem, s hlavním sloupem této reakce, s monarchií. V dnešním velkokapitalistickém, vysoce průmyslovém Německu 20. století ve věku elektřiny, vzduchoplatby je politická bezprávnost ženy stejně reakční pozůstatek starých odumřelých poměrů jako panství moci z boží minulosti na trůně. Monarchie a bezprávnost žen se staly nejdůležitějším nástrojem kapitalistického třídního panství. Nynější mohutné hnutí milionů proletářských žen, které pociťuje svoji politickou bezprávnost jako křiklavou nespravedlnost, je takové neklamné znamení, že společenské základy nynějšího státního zřízení jsou již prohnilé a jeho dny jsou sečteny. To znamená, v tom, o čem, když jsem mluvil o Kláře Cetkinové, o tom nárůstu dělnického ženského hnutí a socialistického ženského hnutí, tak to jenom Rosa Luxemburgová odráží a popisuje jako důvod, proč podporovat a proč vlastně stojí na stejné straně tohodle hnutí za odstranění téhle nespravedlnosti. A tak, německá revoluce bohužel stojí Rosa Luxemburgovou život. Ona ještě se stane důležitou při formování komunistické strany Německa, nicméně oddíly Freikorps, které jsou povolány na potlačení revoluce na začátku ledna, berlínské povstání opravdu potlačí, Rosa Luxemburgová je zatčená a potom střelená do hlavy a vhozená do kanálu řeky Sprévy, která Berlínem protéká. V tom posledním článku, den před svým zatčením, který se jmenuje V Berlíně za vládne pořádek, tak říká, v Berlíně vládne pořádek, hlásá měšťácký tisk. Hlásá to Ebert a Noske. Friedrich Ebert, předseda vlády za sociální demokracii, a Noske, ministr vnitra, který povolal ty Freikorpsy. Hlásají to důstelnici vítězných jednotek, kterým berlínská maloměšťácká lůza mává šátkem a jimž provolává slávu. V Berlíně vládne pořádek. Vytupí dráby, váš pořádek stojí na písmu.
Však se revoluce zase zítra s rachotem styčí a k vaší hrůze jako pozoun zaznějí hlas. Byla jsem, jsem a budu. Tak. Alexandru Kolontajovou. Já chci zeptat, Niko, máme ještě čas, nebo mám dát tady prostor na debatu? Já jsem myslel, že budu mluvit stručněji, ale jak vidíte, to téma je prostě nestihnutelné. Já si myslím, že už by možná byl čas dát prostor posluchačkám a posluchačům. Každopádně píšeme si, že příště máme vyhradit 2 hodiny místo 1 na podobné téma. Já se moc omlouvám. Ne, to je v pořádku. Já si myslím, že bychom všichni to vydrželi poslouchat ještě hodně dlouho, ale zároveň chceme dát prostor asi těm dotazům. Takže... Dobře, ne, takže Alexandru Kolontajovou si necháme na dotazy, když by někdo měl přímo otázku. Dobře, tak v tom případě mlčím a poslouchám. Já bych, co se týče těch otázek, tak půjdu chronologicky vlastně k těm prvním, ale zároveň bych chtěla vyzvat posluchače, posluchačky k tomu, aby posílali v tuhle chvíli klidně další dotazy, nějaké tady sice už máme, ale rozhodně posílejte dál dotazy na to, co vás zajímá. A první dotaz, který bych položila, je otázka, jaký pohled měl Engels na sufražetky. Obecně se byl boj za práva žen jako součástí toho socialistického diskurzu. To znamená, že samozřejmě tam byly spory právě o tu sociální otázku, o ten důraz na tu dělnickou emancipaci, který ne už u některých sufražetek byl, ale u některých ne, takže to samozřejmě záleželo hodně záleželo asi na období časovém, ve kterém bychom se Engelse zeptali, ale ten důraz na tu rovnoprávnost prostě tam vždycky byl, jenom byl podpořen tím, že ta formální zákonná rovnoprávnost nestačí a je vlastně jenom takovým jako fíkovým listem, který zastírá mnohem podstatnější nerovnost a nespravedlnost ekonomickou, a to je to vykořisťování. Často se uvádí, že Hillary Clintonová nebo Theresa Mayová můžou jako čelit sexismu, ale jejich mocenské postavení je úplně někde jinde než černošského taxikáře. Že v tom vlastně ten argument je už 150 kolik let pořád stejný. Že vlastně všechny legální zákonné reformy, které vedou k větší rovnosti a spravedlnosti, tak jsou vítané, ale ten nejzásadnější je vlastně nastolení ekonomické demokracie. Nastolení toho, aby ta nerovnost nebyla reprodukovaná v tom hospodářském životě, což souvisí taky s tím, jakou roli má rodina v kapitalismu, ale to je další otázka. Děkuju moc. Přeskočím lehce. Další otázkou, která nám sem přišla, je ta, jestli existují nějaké doklady o tom, jak Klára Cetkin reagovala na kriminalizaci homosexuality v Sovětském svazu. To je dobrá otázka, tak teď musím chvilinku přemýšlet. Myslím, že nejsem si vědom toho, že bych někdy bych našel nějaký jako vyjádření ke kriminalizaci homosexuality v Sovětském svazu. A vlastně mnohem řekněme ošklivější nebo mnohem smutnější by ta otázka byla, kdybychom ji kladli Alexandře Kolontajové, protože Alexandra Kolontajová tenhle boj vlastně vzdala. A v Sovětském svazu samozřejmě po revoluci 1917 došlo k dekriminalizaci homosexuality,
To bylo období těch prvních let revoluce, která byla neskutečně, neskutečně svobodná, jak ve vztahu právě k homosexualitě, tak ve vztahu k ženským právům. Zaveden, že jo, jako v bývalém cárském Rusku, že jo, kde všechno kontrolovala církev, kde vlastně žádný civilní rozvod nebyl, tak byl zaveden rozvod jako okamžitě na žádost jednoho z manželů, jo, který trval týden, maximálně dva, jak říká Kolontajová. Takže tam byl velký, ale myslím, že Klára Cetkin se k tomu asi nevyjádřil. Navíc v té době od té poloviny 20. let už jako byla nemocná a hodně teda v té Moskvě pobývala. A ne, nenašel jsem to. Můžu se na to ještě někdy podívat, ale upřímně nenašel jsem žádnou zmínku, že by se proti tomu nějak vymezovala. Děkuji moc. Pak tady máme otázku, která je taková trošku bulvární a určitě si na ní už někdy odpovídal. Nicméně, jak si vysvětluje, že se Marx o své nemanželské dítě moc nepostaral? Zní tuto otázka. No jo, no, a tak o něj se staral se o něj aspoň formálně jeho nejlepší přítel Bedřich Engels, který se k němu formálně hlásil a tu dobu, než umřel, pak teda na sklonku života to tajemství jako to tajemství prozradil k nelibosti teda některých. No, těžko se to nějak jako hodnotí, no, zdá se podle toho, co víme, tak zdá se, že Jenny von Westphalen, Marxova žena, o tom věděla, jak si to nastavili, těžko říct, a myslím, že pro Marxa to asi nebylo jako, bylo to něco, co by ho tak trápilo, asi byl víc jako zaměřený na velké cíle, jako to je revoluce, než a takovéhle praktické otázky, a což se tak občas stává. Ne? OK, díky. Říkala jsem bulvární otázka. A máme tady takovou asi hloubější lehce. Přečtu ji přímo, protože tady je poděkování. Děkuji za zajímavou přednášku. Když to tak poslouchám, přemýšlím o tom, jak se z progresivních snah o jiné postavení žen stalo hnutí starých vyprahlých totalitních mužů, líbající se na tváře. Lze tam vystupovat nějaký fraktál regrese, nějaké impulzy, které to všechno obrátily na ruby? Jo, děkuji moc za otázku. Ano, jako to vlastně, že jo, jako na jednu stranu z hnutí jako radikálních socialistek a socialistů, kteří si nenechali nic líbit jako a prali se s policií a byli ochotní jít do vězení, se fakt stal jako svátek, kde ženy dostali karafiát a muži se šli opít do hospody. Jo, jako prostě, nebo se citovali stupidní jako básničky, jako Ten zásadní zlom nastává v degeneraci ruské revoluce jako se vším. Protože zatímco samotná říjnová revoluce přinesla neuvěřitelnou svobodu a volnost pohlaví, neuvěřitelný rozkvět umění, tak od poloviny 20. let s úpadkem té revoluční perspektivy a toho, že by nějaká mezinárodní revoluce nastala, dochází k Sovětskému svazu k nástupu konzervativních sil pod vedením Stalina, jeho byrokracie, a je třeba se usadit. A tohleto usazení samozřejmě dopadne i na ženy a z revolučního přetvoření rodiny jakožto svobodného svazku, který vlastně zahrnuje mnohem víc než dva lidi, může dva, ale může i víc, se pomalu, ale jistě stává stará konzervativní rodina, kde je muž, žena a dítě, a kde ta hlava rodiny je muž. A jsou k tomu materiální příčiny, jednak, že rapidní industrializace se odehrává zejména v těžkém průmyslu, který vyrábí jako ocel a můžete z toho dělat tanky a zbraně a vytvářet nový ocelárny, ale nevytváříte ty nástroje, které by ženám pomáhaly, jakože jsou ledničky, pračky a tak. To znamená, že to jsou jako materiální předpoklady.
A s tím jako jde ruku v ruce taky ideologický odůvodní tady tohodle, že je potřeba že budovat tu sovětskou vlast, jako uchránit ji, a to může udělat jenom jako sovětská žena matka, která prostě vychová tu novou generaci. To znamená, tady se rodí jako obrovský konzervativní obrat a dopadá to právě třeba na tu Alexandru Kolontajovou, která byla propagátorka jako volné lásky a vlastně rozbití té nukleární rodiny jako něčeho ve které jsou muž i žena vlastně jako vězni, ale teda žena samozřejmě jako muž, protože má, jako říká, jako trojitou směnu, že jo, jako chodí do práce, ještě se stará o domácnost, ještě stará o výchovu dětí, jo, takže to se úplně obrací od poloviny 20. let, je ten trend jako velký a ve 30. letech nastane tedy s plným nástupem stalinismu jako úplně jasně, žena je nově matka, především, jako není to proletářka, není to bojovnice jako za svobodu, ale je to především jako matka a vychovatelka nového sovětského člověka. Jo, to znamená, obrátí se to úplně zpátky, nastane historický regres a vrátíme se vlastně do takový dost jako do těch carských poměrů, akorát to nejsou carské poměry, ale jsou to sovětské poměry, ale z toho sovětského revolučního už jako zbývá jako jenom forma, ten obsah už se úplně vytrácí. A potom se to samozřejmě reprodukuje jakoby po druhé světové válce v těch satelitech sovětských, jo, tak ten obraz se reprodukuje, byť to má různé jako lokální tenze, že třeba v Československu tam byl velký jako velká důrazná síla toho socialistického feminismu, který se jako dlouho nedařilo úplně jako takhle spoutat do těch kategorií jako ženy matky jako a tak. Ale nakonec, bohužel, to tak dopadlo. Děkuju moc. Chtěla bych vyzvat ještě jednou posluchače a posluchačky, jestli chtějí klást nějaké dotazy, tak teď je prostor. A možná položím otázku já, která mě napadla teď, že by mohla zajímat víc posluchačů a posluchaček, které nejsou zas tak úplně v tématu. A to je otázka směřující k tomu, jak to vlastně vypadalo na tom přelomu 19. a 20. století tady v Česku. Vlastně, jestli tady jakoby byly taky nějaké osobnosti, které se inspirovaly buď německými socialistkami, nebo jestli jsme tady měli nějaké české socialistky, jo, političky. Tady to české prostředí bylo zvláštní tím, že nebylo úplně české, protože zdejší socialistické hnutí bylo součástí rakouské sociální demokracie a takzvané malé internacionále, co znamená, to byly ty neněmecké strany v rámci Rakouska-Uherska, Poláci, Češi a další. Tak i tady se samozřejmě rozvíjí ženské socialistické hnutí, ale je mnohem méně zajímavé než tedy to německé nebo ruské, zejména proto, že je zajímavé v tom, že ženy hrály třeba důležitou roli v bojích proti válce. Společně pomáhali organizovat některé protiválečné akce českého dělnictva, tak v tom jsou určitě důležitý, ale ten zásadní popud potom je až se vznikem první republiky a s rozvojem těch ženských organizací a potom ještě specificky jako se vznikem komunistické strany a se vznikem časopisu jako Rosévačka nebo Komunistka. A mimochodem ty první články jako v těch časopisech třeba hájí právo jako na potrat jako na takové věci, jako které jsou zpochybňované dneska v Polsku, ale máme je za takový jako hodně moderní věc a už vlastně na začátku 20. let jako tady zaznívají jako požadavek, který by měl být vznášen a vůbec ty časopisy jsou plné jako sexuální osvěty a vzdělávání žen v rovnosti a v tom, že jako mají právo rozhodovat o svém těle. Děkuji moc za doplnění té mozaiky pro mě. A vlastně tím, že nám tady zrovna neprší dotazy, tak možná bych položila dotaz směřující právě k Alexandře Kolontajové, na kterou nám nezůstal původně prostor, ale vlastně by to doplnilo
tu celou představu asi. Jestli tě můžu poprosit, takhle se vrátit. Já se rád vrátím k Alexandře Kolontajové, ale co o ní chceš slyšet? To je zákeřná otázka. Zákeřná otázka je, řekni mi ve 3 minutách něco o Alexandře Kolontajové. To je pravda. Prýže v 6. V 6, dobře, tak to je asi tak o polovinu méně špatná, špatné. A já bych možná jako... Alexandra Kolontajová byla průkopnicí, stejně jako Cetkinová se samozřejmě jako organizovala, byla aktivní v odborovém hnutí, v organizaci a v organizování teda těch žen, jak víme, tak to odborové hnutí v Rusku nebylo rozdělené na muže a ženy. Tam teda na pracovišti, kde byly smíšeny, jo, samozřejmě byly pracoviště, kde pracovali jenom ženy nebo kde pracovali jenom muži, ale tam, kde pracovali společně nebo tam, kde tvořili společně odborové organizace, tak tam k tomu oddělování nedocházelo. Napsala výbornou práci o historii sociálně demokratického hnutí v Rusku, jako fakt to doporučuji na přečtení, je to hrozně živý. A je tam spousta takových jako mini hrdinských příběhů o jako ženách, dělnicích a o jejich boji jako s carskou policií, s tajnou policií, že jo, protože většina těch aktivit byla ilegálních, jako svědčí to o obrovském nasazení, odvaze a vytrvalosti těch žen. A Alexandra Kolontajová je taky rozpracovala právě jako teorii nebo teorii a praxi, že? Protože v rámci potom sovětské vlády je jedna z organizátorek ženského oddělení, oddělení, které má přímo na starosti otázky ženské emancipace, to znamená budování všech těch komunitních jídelen, odstraňování nutnosti vařit a uklízet, protože se to prostě bude dělat kolektivně. To jsou to všechno práce, kterou ona společně s Inesou Armandovou nebo s Nadežnou Krupskou organizovali, vzdělávali jako bezpočet jako přednášek na tohle téma absolvovala. Když se podíváme na nějakou z těch jejich, napsala takový krátký spis, je dostupný i v češtině, to se jmenuje Rodina v komunistickém státě, ve kterém jako shrnuje takové základní principy toho nakládání s rodinou a říká, že rodina minulosti, malicherna, uzoučka se svými hádkami mezi rodiči, se svým výlučnými zájmy o jejich vlastní potomstvo, nebude pro nás utvářet člověka společnosti zítřka. Náš člověk v naší nové společnosti bude utvářen společenskými organizacemi, jako na hřišti, na zahradě, v různých klubovnách a mnoha jinými takovými institucemi, v níž děti budou trávit i velké části dne. A kde inteligentní vychovatelé učiní z něho komunistu, jež si bude vědom velikosti těchto posvátných hesel, solidarita, kamarádství, vzájemná pomoc, oddanost ke kolektivnímu životu. Tak to je takový, to právě napíše už jako z pozice členky sovětské vlády, takovou jako, to je ta jako první revoluční představa, že se rozbije ta tradiční nukleární rodina. Takže ona je takový jako praktik v tom v pozdějším období, je takový praktik téhleté emancipace a tohohle nové výchovy a nové pojetí rodiny, jakožto ne nukleární rodiny, ale jako širšího společenství, ve kterém se ty vztahy utváří a vznikají svobodně na základě svobodné vůle těch, kteří do nich vstupují. A no, problém potom nastane v těch 30. letech, kdy po nástupu stalinismu ona rezignuje vlastně na politický boj a uchýlí se do diplomatického exilu. Ona teda je významná mimo jiné také tím, že je první ženou diplomatkou, to znamená, že první na světě, která zastávala roli velvyslankyně Sovětského svazu ve Finsku, v Mexiku, a což samozřejmě ze začátku budilo jako hrozné pohoršení, protože prostě diplomati jsou muži, že jo, a najednou žena. A tak to je samozřejmě jako její velká zásluha. Bohužel jako v tom politickém angažmá ona plně kapituluje před stalinismem potom
a píše oslavné články na sovětskou matku ženu, která také přispívá k tomu novému člověku. Ačkoliv víme z té soukromé korespondence, že jako to nesla velmi těžce, mimo jiné, protože spousta jejich přátel a v některých případech i milenců, tak byla popravena v čistkách ve 30. letech. To znamená, že si to jako neslo to jako velkou citovou investici, která jako jí bolela, a zároveň viděla, že veškerý ten progres v ženských právech a v osvobození žen, který dosáhla říjnová revoluce, tak jako skončil a byl zvrácen ve svůj pravý opak, jako a ženy se vrací zase do područí jako toho té klasické rodiny, která jim předurčuje prostě roli matky, vychovatelky, kuchařky, uklízečky a zašívačky ponožek. Takže to je vlastně jakoby hodně, je tam jako velký napětí, a potom umírá tuším někdy v 70. letech, myslím, později už. Jako. Tak jsem to stihnul. Jo, děkuju moc, omlouvám se za podpásovku na závěr. Pořád. Jak jsem říkala, příště vyhradíme 2 hodiny a myslím si, že co bychom ještě mohli udělat, tak je vlastně na sdílení nějakých odkazů na relevantní zdroje, zajímavé věci do té události na Facebooku, aby měli posluchači a posluchačky nějaké zdroje, kde si můžou dohledat další informace, protože já teda aspoň cítím, že to téma jako zdaleka není vlastně vyčerpáno. Ne, zapomněli jsme ještě na spoustu žen, které by stály za zmínku, a tímto se jim všem omlouvám za to, že to nejde prostě zmínit všechno úplně. A zároveň teda, pokud by někdo měl zájem, tak klidně může napsat nějaké dotazy nebo se tomu tématu věnovat, protože to téma je prostě neuvěřitelně bohatý a zároveň se jim nikdo nezabývá, takže by bylo skvělé, kdyby se téhle socialistické tradici ženského osvobození někdo věnoval víc a lépe než já. Taková sebekritika k závěru. Každopádně bych chtěla moc poděkovat našemu hostovi. Zároveň bych vás chtěla pozvat na další přednášku, která začíná za několik minut, o 6:30. Je to přednáška s názvem Keď ženy migrují, diskriminace a obtěžovaně utečenkyň a migrantiek. To byla zase podpásovka pro mě, číst slovensky teď. A konference pokračuje také zítra, kdy se můžete také účastnit nějakých dalších přednášek v odpoledním čase. Probíhají i workshopy, ale ty jsou už plná, bohužel. Strašně moc bych chtěla poděkovat Janu Majíčkovi za účast na konferenci a vlastně pomalinku bych se asi s posluchačkama a posluchači rozloučila. Chtěla bych ještě poprosit, pokud se vám tato přednáška líbila a chtěli byste, aby se k ní dostali i vaši přátelé, tak ji určitě sdílejte dál. Určitě tady nemohl být každý, kdo by to chtěl slyšet, takže když nám pomůžete s sdílením, tak to bude super. A ještě dám poslední možnost slova našemu hostovi, jestli nám chce něco říct na závěr. No, já bych chtěl moc poděkovat tady za prostor, za tu organizaci skvělou, kterou sdružení tady předvedli s touhle konferencí, jaký přímo by se povedla, a prostě chtěl bych vyzvat všechny posluchačky a posluchače, aby pokud chtějí bojovat za rovnost, tak aby se organizovali stejně, jako se organizujeme my, a ať si vyberou nějaký jako oblíbenou organizaci, které se přidají, aby nás bylo víc a aby jsme tu rovnost už zatraceně jednou nastavili. Děkuju. Děkujeme moc.